Takže já vás zdravím u prvního dílu tohle podcastu. Dneska jsem tady sám a rád bych jako probral třeba eh, jako co tady budeme dělat. Já bych teď jsem chtěl pozvávat nějaký lidi, ale občas i nějaký single světy díly, jako je třeba tenhle, kdy si povíme, co vlastně bude obsahovat Japcast. V rámci toho, že Japcast bych rád vedl takový odlehčený a ne jakože vážnější, tak bych vás chtěl poprosit, ať jako máte se mnou nějaký nervy, jako ne nervy, ale pochopení z toho, že jako tady budu japovat a jako třeba teď bych se v Japcastu rád vyjádřil k tomu, jak si myslím, jakože jaký byl Clash, takže za mě jako třeba Clash byl dobrý, měl bych měl pár výtek a to třeba k Leovi, ano, sorry Leo, ale Leo Beránku, jakože náš zápas a OK, ale nemusel to takhle jakože poslat jako do háje, jako takhle brzo. Třeba dám příklad, to mohl táhnout třeba 4-3 minuty, třeba do druhého kola, no a ne, jako třeba takhle prodat v druhém kole, tak mám další výtku a to je třeba k Pablovi, protože jakože nechat tam máte podnikatele samotno, tak jako taky dobrý, vím, že jako nešpali ho do hlavy, ale jakože OK. Ale pak bych se chtěl jako třeba Japcast, Japcast podcast bych se chtěl vyjádřit jakože třeba k tomu, že mám tady velké projekty a třeba rád bych tady třeba měl někdy PlayStation Princess nebo Max Greena nebo člověka, který mě je dost blízký a to je Kingston a nebo bych tady chtěl mít Cookiese, ale jakože i jiný lidi, jako je třeba člověka, který se říká na TikToku a daný celý požrá diva, což je teda Škuminka, a spolu se Šude Něnčou, což je jakože jsou dva lidi, kteří jako mají vlastní podcast, jakože topovka, takže jako bych je tady rád měl v podcastu a jakože jako bylo by to zajímavý a v rámci toho bych tady hlavně chtěl mít určitýho člověka, s kterým já se bohužel nemusím, ale k tomu bych si přibral třeba druhého člověka, kterýho bych sem jako reálně i rád, který by nás tady usměrňoval, ale ten člověk je Lukáš Bukovas, alias Bukis. Já vím, že jako by vás to teď moje věta překvapí, ale v rámci toho, že s Lukášem máme nějaký spory, tak bych jako chtěl vědět vlastně, co on je zač, co prožil, no a taky bych tady třeba měl rád Briana Irl, Kapesníka, Agrelse, Dušana, Luzerovinu, Mikesese a jakože když bych takhle vzal prostě hosty, tak člověka, který bych tady chtěl mít, co vás možná i překvapí, tak je jakože ten Hajzet. Hajzeta sleduju třeba taky dlouho a jakože mám ho rád, nejsou gay, jak jako o něm vy třeba říkáte na jeho streamech občas, co koukám do chatu, že že jako hodně i lidí jako streamerů, jako třeba Kapesníkovou máma, ale Kapesníkovou mámu bych tady chtěl mít třeba Roba,
ale nebo taky Liborse se stejkem a Fiziho. Ale jako co bych já nějak jako řekl v tomhletom pilotním dílu, takže jako můžete to skončit prvním dílem, a nebo to můžeme dotáhnout i do 8., 10., klidně i 100. dílu, když vás jako podcast bude bavit a nebudu jako v rámci toho, jestli na to budu mít čas, ale jakože dělat vlastně podcast, vím, že to dokonce má každý, ale Japcast ten šel z mý hlavy v rámci toho, že už než to bylo trendy, tak já jsem jako nějak nahrával první pokus, z čehoho by spíš byla japovací session, kdy jsem neudržel nervy a prostě jsem vybavil to, co jsem si myslel, a to, že jsem tam vyzval Jardu Kotlára. Jakože třeba Jardu Kotlára bych teď taky chtěl mít, ale v rámci toho třeba ano, s Jarouškem bych si to třeba rád seknul, jakože v rámci jakože srandy, ale a jakože taky dobrý, a taky bych třeba tady rád měl Karlose Bendu nebo Karlose Vemu, ale člověka, kterýho já bych tady měl jako doslova rád, tak je Vojta Neymar. Reálně já jsem byl jediný podcast, který bych ho sem dostal, tak já bych ho jakože se mu nesmál, a jako já bych se s ním jako bavil normálně, protože nejsou určitě lidi. Ale člověka, který já bych tady to slova neměl rád, ale když si ho tady odhlasujete v komentářích, když třeba na nějakém dílu dáte 20 000 lajků, pokud dáme pro tenhle díl, zkusme dát 10 lajků a budu rád, ale jako když někdy budeme mít jako fakt větší, tak bych mohl sem jako dotáhnout třeba i Tomáše Poláka, s kterým já jakože jsem si mu psal, jestli mě bude trénovat, ale nějak to nevyšlo. Pak jsem došel ke Clashi, ještě teď měl zápas, vybučel jsem ho, označil jsem ho na stričku v rámci Upara, no a s náma začal mít Polák nějaký problém a doslova nás všechny blokl, my co jsme fandili Puparovi. Jinak jakože Pupar taky dobrý, Pupara bych tu rád taky měl, ale nejvíc bych tu chtěl mít třeba jakože i Jakuba Angela, že v rámci toho, že jako lidí se tu nabízí hodně, ale do příštího dílu bych sem jako i hodil téma. Ale jakože teď se jako je podcast, takže první jako díl pilotní, a o kterém se jako nějak povídám, jak půjdu v rámci toho, bych tu chtěl mít. Ale jakože mít tu nějaký větší jména, tak bych to byl dobrý. Ale jako budu rád, že i když tu třeba dostanu i jakože třeba Shopinu, ano, Shopalik Adel, protože jako v rámci toho bych se jako chtěl i jako dozvědět, jakože jak to bylo s Davidem, to s určitýma lidma, ale je tady možná i jeden člověk, který já bych tu jako fakt doslova, i kdybyste co vyhlasovali možná v komentářích a lajkama, tak bych tu možná neměl jako rád Kulase. Ne, že jako to, ale že mi prostě vadí v rámci jeho jakože tónu, a jako nerad bych tady z webcastu udělal Hrodcast. Hrodcast bych taky možná někdy zaved, ale teď jsme u webcastu. A
asi tímto nějak ukončit to díl a budu rád za každý like, za každý komentář, když mi hodíte nějakou zpětnou vazbu, tak budu rád, takže loučí se do mikrofonu Paulí od mikrofonu i Upcastu, takže vás zdravím.